Železniční most mezi Smíchovem a Výtoní už přes 100 let spojuje břehy Vltavy. Jde o kulturní památku. Nyní je ale její osud nejistý. Podle zprávy železniční dopravní cesty je totiž ve špatném technickém stavu. Fyzikální vlastnosti toho materiálu jsou na hranici životnosti a opravení tohoto mostu není možné. Proto se právě začalo diskutovat o tom, že by se nahradila na stávající mostovou část kamennou, tedy nová ocelová konstrukce. Proti takovému plánu se ale staví Národní památkový ústav. Nejenom NPU, ale myslím, že i řada občanů jsou z toho minimálně zděšení. Tady se otevírá velký otazník nad tím, jestli je to tak, že ta ocel je na konci své životnosti. Odborníci z Národního památkového ústavu chtějí proto nový, nezávislý posudek. Já si dovedu představit, že by se tato ocelová konstrukce třeba i rozsáhle opravovala. Chápu, že to bude stát peníze, ale tady bych si dovolil trochu postěžovat, že tedy stát, potažmo SŽDC, měli o ten most také lépe pečovat. Každý, kdo jde okolo a podívá se velmi dobře na ty nosníky a na ty části, vidí, že tady nikdo nic nenatíral, a to nejenom posledních 20 let, ale daleko déle. Na mostě byla prováděna pravidelná údržba, ale ta vám neoddálí životnost mostu dalších 50 let. Ta udrží most v provozu schopném stavu. Správa železniční dopravní cesty nyní s odborem Národní památkové péče o budoucnosti mostu diskutuje a do jednání se zapojil také Institut plánování a rozvoje. My dlouhodobě říkáme, že preferujeme, aby tam byly tři koleje, protože je to velký uzel železniční a ten stávající stav dvoukolejný nestačí, takže to je za nás prioritou. Jaký bude osud železničního mostu, zatím není jasné. Z posledního jednání zúčastněných stran totiž vyplývá, že má vzniknout nová studie na pražskou Výtoň. Tu má zpracovat IPR za dohledu SŽDC. Natálie Forsterová, Televize Praha.